Krásný den, já vás vítám u dnešního videa a jak jste si už přečetli v názvu, tak to bude moje aktuální vlasová rutina, tedy všechny produkty, ale i přístroje, nástroje, které používám na svoji péči o vlasy nebo aktuální úpravu vlasů. Téma vlasové rutiny a také tělové péče se objevovalo opakovaně, co se týče témat videí, které byste chtěli vidět. Když jsem se teďka v několika nedávných videích ptala na to, co vás zajímá, co byste chtěli, abych zařadila, takže jsem si říkala, že obě tato videa natočím. Dneska se teda podíváme na tu vlasovou péči, no a v nějakém příštím videu se řekneme něco o produktech, které používám k pravidelné péči o tělo. Zase jsem to vzala tady v tomhletom ložnicovém nastavení, abych nemusela všechny ty věci tahat do natáčecího koutku, takže doufám, že vám to nevadí. Tady ta listopadová videa jsou taková trošku jednodušší, co se týče toho setupu, abych je stíhala natáčet a vydávat opravdu ideálně každý druhý den. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu ráda, když ho podpoříte lajkem a když se přidáte k odběru mého kanálu, pokud ještě neodebíráte. A teď už pojďme na téma dnešního videa. Tak, já si ty vlasy zase za chvíli dám do drdolu, ale jenom pro ty, kdo jste třeba na tohle video narazili poprvé a nevíte, o čem vlastně tady mluvíme, tak moje vlasy v současné době mají teda zhruba tuhle tu délku. A co se týče vlasů jako takových, tak s těmi nemám a nikdy jsem neměla žádný problém, protože mám teda geneticky dáno, že mám vlasy silné a husté. Samozřejmě s věkem, tím, že už mi bude za chvíli, za rok, příští rok mi bude 40, a tak už samozřejmě mi ty vlasy taky prořídly, to je celkem přirozený proces, ale pořád jakoby ta hustota vlasů je tam vysoká, takže zhruba s tímhletím materiálem pracuju. Co je můj problém, co se týče vlasů, nejsou vlasy jako takové, ale vlasová pokožka. Mám citlivou vlasovou pokožku, která má tendence reagovat tvorbou lupů na produkty, které jí nesednou. Už jsem to konzultovala mnohokrát, já vím, že vždycky, když to ve videu zmíním, tak mi přijde spousta dobře míněných rad, co je to za problém. Věřte mi, už jsem to konzultovala několikrát a bylo mi řečeno, že ne, že to je jako normální, to samozřejmě ne, ale že je to prostě normální reakce citlivé pokožky na některé produkty a není to něco, co by se mělo nějak léčit, ale něco, kde si musím dávat pozor na to, jaké produkty na tu vlasovou pokožku používám. Takže celá vlastně ta moje dnešní rutina a to, jakým způsobem o ty vlasy pečuju, tak vychází z toho, že se hlavně snažím udržet jakoby sklidněnou tu vlasovou pokožku a samozřejmě teda vyživovat i ty vlasy. Když nad tím přemýšlím, možná je nechám rozpuštěné. Tak, pojďme se teda podívat na produkty, které aktuálně používám. Tak, jak jsem zmínila, mojí hlavní prioritou je teďka vlasová pokožka a něco, na co se často zapomíná, je, že pokožka hlavy je v podstatě stejná jako pokožka na zbytku těla, tudíž potřebuje i stejné věci, potřebuje být udržována v čistotě a potřebuje být hydratovaná. No a jedna věc, která pokožce obecně taky dělá dobře, a tudíž jsem to chtěla zkusit i pro tu vlasovou pokožku, je peeling. A ten, který jsem zařadila já, je tady ten salicylový od značky The Inky List. Je to vlastně taková vodička, to asi slyšíte, kterou zapracujete do vlasové pokožky před mytím, necháte přibližně 10 minut působit a pak vlasy klasicky umyjete šamponem. Zatím to používám něco přes měsíc a vzhledem k tomu, že je to kůra, která se používá jednou až dvakrát týdně, a já ji používám přibližně jednou týdně, tak zatím vám nemůžu jako úplně říct, jestli má nějaký wow výsledek nebo ne. Píšou tady, že je nejlepší pro mastné vlasy a itchy, svědivou a no, teď jako překládejte to z té angličtiny. Itchy and flaky scalp, tedy pokožku, která má tendenci ke svědivosti a právě dělání těch lupů, tvorbě lupů. Zatím musím říct, že mi přijde, že to jako má pozitivní účinek na tu pokožku, rozhodně jí to nějak nedráždí, toho jsem se trošku obávala, ale to se teda nějak nestalo a mám pocit, že ta pokožka je jakoby hezčí, ale jak říkám, používám to poměrně krátce na to, abych si troufla dát nějakou jako recenzi typu ano, je to rozhodně super, anebo ne, nic to neudělalo. Zatím mám spíš jako pozitivní dojmy tady z tohoto produktu.
Na mytí vlasu používám dlouhodobě tady tento šampon od značky Eucerin, je z jejich řady Dermo Capillar. Tohle to je šampon, který je na suché lupy, což je teda to, čím trpím já. Pak mají i šampon na mastné lupy, což jsou lupy, které vznikají z jiných důvodů, ne z podráždění pokožky, ale většinou je tam nějaký jiný proces, který je způsobuje, nějaké houby a takové věci. Zas tomu tolik nerozumím. Každopádně já tady používám tady tento. Tento rok si myslím, že ho používám celý rok. Zvažuju, že bych přišla na něco jiného, ale zatím jsem se k tomu nějak neodhodlala, takže tohle to mi vyhovuje. Tu pokožku to teda nedráždí a velmi jako dobře to funguje dle mého názoru. A následuje teda kondicionér a teď aktuálně jsem začala používat tady tento Deep Nourishing kondicionér od značky Vela. Je to z té jejich Invigo Nutri Enrich řady, tady z té oranžové. Já mám celkově produkty od značky Vela velice ráda, používám je dlouhodobě, kromě teda šamponu, tak vlastně většina dalších produktů, které používám, je právě od Vely a tento kondicionér mi přijde velmi vyživující, takže s tím jsem hodně spokojená. Co jsem nedělala, bylo používání masek a protože mě všichni přesvědčují, že to je důležité pro ty vlasy, tak se snažím je zařadit do své pravidelné péče. Netvrdím, že je používám nějak zvlášť pravidelně, ale snažím se, na rozdíl od kondicionáru, který pravidelně dávám do vlasů po každém mytí. Jedna maska, kterou tady mám, je od značky Amika, jmenuje se Flash Instant Shine Mask a je to vlastně takový jako roztok. Nevím, asi to úplně neslyšíte, je to takový hustší roztok, který vlastně aplikujete teda po mytí vlasů, necháte působit a potom opláchnete. A tady tohle jsem si koupila na základě recenzí některých britských blogerek, které sleduju. Nemám z toho úplně dojem, že by ty vlasy byly nějak extra zářivé. Na druhou stranu úplně nevím, jak se měří zářivost vlasů, takže nemůžu říct, že by to byl špatný produkt. Ty vlasy jsou po něm příjemné, na dotek hladké. Jestli jsou extra zářivé, to nevím. No a stejně tak na zářivost je tady tato maska z řady Oil Reflection a je to Luminous Reboost Mask, taktéž od Vela Professional. Já jsem tady z této řady měla i kondicionér, ten byl taky vynikající. A tohle je taková ta klasická hustá maska, kterou prostě vpracováváte do vlasu po umytí. Ty masky se obvykle nechávají působit několik minut, takže já je používám třeba, když si myju vlasy ve vaně, že se tam jako ještě položím s tou maskou. Při sprchování běžně používám jenom kondicionér. Nebudu tvrdit, že mám pocit, že ty masky dělají nějaký obrovský rozdíl na těch vlasech, ale samozřejmě to můžu říct jenom jako za sebe. Já prostě s vlasy nemám problém, nelámou se mi, netřepí se mi, nevím, asi prostě na svých vlasech nedokážu úplně dobře rozpoznat ten rozdíl, ale zařadila jsem to do péče, aby se neřeklo. Co jsem nově začala dělat a mám pocit, že teda vidím rozdíl, tak je to, že ty masky do vlasů začesávám. To je něco, co mi už v minulosti několikrát poradilo několik kadeřníků a já jsem vždycky říkala jo, a pak jsem to úspěšně nedělala. Tak teď jsem se teda konečně dokopala, koupila jsem si na to speciální kartáč, takže teďka musím, že jo. A obecně mokré vlasy jsou velmi křehké, takže je potřeba s nima pracovat opatrně a buď se říká, že se má používat tady na to začesávání nějaký hřeben se širokými zuby, to znamená, aby jako jemně projížděl, anebo právě tady ten Tangle Teaser. Tento konkrétně je přímo určený na mokré vlasy a právě na to použití ve sprše nebo prostě při mytí vlasu a začesání těch masek a kondicionérů. Oproti tomu klasickému, který tady teda teďka nemám, ale takový ten oblý původní Tangle Teaser, tenhle ten jako pocitově má měkší ty štětiny, to poznám, protože ten původní Tangle Teaser mám taky, ten používám dlouhé roky a mám pocit, že když to opravdu jako do těch vlasů začesávám, ta pointa v tom je, že vlastně díky tomu rozčesání se ten kondicionér nebo maska lépe dostane mezi všechny ty vlasy, tak a první věc, opravdu to jako netahá ty vlasy a druhá věc je, že mám pocit, že ty vlasy jsou fakt jako jemnější potom, a takže myslím si, že to něco dělá. Zase, nemám na to žádná vědecká měření, je to jenom nějaký můj pocit, ale je to něco, co jsem relativně nově zařadila do své rutiny a mám pocit, že
z tohoto konkrétního kroku toho začesávání kondicionéru nebo masky, že skutečně vidím výsledky, takže pokud jste neskoušeli, můžu doporučit, ale jak říkám, nejsem kadeřnice, takže neberte mě za slovo, ale tady tímhletím se mi to zapracovává fakt jako hodně dobře. Ještě tady zmíním produkt na sušení vlasů, respektive na odstranění vody z vlasů. Já většinou používám dva ručníky. První, co používám, jsou takové ty klasické bavlněné dětské pleny nebo dětské osušky, které jsou velmi jako měkké, respektive když je koupíte, nejsou tak měkké, ale když je párkrát proženete sušičkou, tak velmi dobře změknou. A to je vlastně materiál, který velmi dobře vysaje tu vodu, takže já vlastně, když ty vlasy opláchnu, tak je jenom trošku jako a pak je rovnou vysuším tou plenou, která saje velmi dobře, a pak je dávám do turbanu a dávám je tady do tohoto turbanu od značky Aquis, který by měl právě mít nějaké speciální vlastnosti, že lépe odsává vodu z těch vlasů. A co je teda super, je, že díky tomu turbanu a tomu, že to tady má gumičku, tak krásně přilne k té hlavě a hezky drží. Takže já se velmi často myju vlasy po ránu, kdy vlastně si ty vlasy pak dám do toho turbanu a jdu si třeba udělat kafe nebo jídlo a jako nějakou dobu, nebo když ten turban mám na hlavě, tak mi to tam dobře drží. Ty vlasy by se neměly nechávat ve vlhku příliš dlouho, takže není to o tom, že ten turban má člověk na hlavě hodinu dvě, i když tenhle by držel asi i hodinu dvě i celý den, ale rozhodně to není dobré. Právě pokud stejně jako já máte tu vlasovou pokožku citlivější, tak právě to, že je dlouhodobě vystavená vlhkosti, jí neprospívá. Nicméně na nějaké základní odsátí té vody tohle to fakt funguje dobře a mám opravdu pocit, že to se je líp než klasické ručníky. A drží to hlavně na té hlavě, protože ta dětská plena saje taky velmi dobře. To používám už roky, to jsem používala už jako dítě na vysušení vlasů, ale právě když s ní udělám ten turban, tak má tendenci se mi rozbalovat a padat, když to tohle to fakt hezky drží. Takže za sebe můžu doporučit, je to dražší kousek, ale já tady tento mám už minimálně 3, možná 4 roky a zatím mu vůbec nic není, takže předpokládám, že mi vydrží dalších několik let. Takže to, že jsem do něj na začátku investovala nějakých 500 nebo něco takového, se už dávno, dávno vyplatilo, takže za sebe jako můžu doporučit k vyzkoušení tenhle produkt. Jinak mají i klasický ručník, normálně obdélníkový, ale mně se na tomhle tom líbí speciálně to, že to je ten turban, který na té hlavě drží. Tak po umytí vlasů a poté, co ty vlasy teda chvíli vysuším tím ručníkem, tak dávám hydrataci na pokožku. Teďka mám tady toto hydratační tonikum od značky B5, což je značka, kterou prodává kadeřnictví, do kterého chodím, do Spel, kadeřnictví Spel v Praze. Je to teda hydratační lotion, tedy mléko nebo takový roztok na pokožku, a mělo by to právě hydratovat a sklidňovat tu pokožku. Není to přímo proti lupům, takže předpokládám, že to lze použít i na jakoby normální vlasovou pokožku, která nemá žádné problémy. Myslím si, že mají pak ještě jedno, které je speciálně proti lupům. Já jsem vyzkoušela zatím tohle. Přijde mi to fajn, akorát když toho nanesete moc, tak ty vlasy se velmi rychle umastí. Takže je potřeba trošičku jako vychytat to množství, které je dobré do těch vlasů nanášet. Já jsem předtím měla ještě od Eucerinu z té stejné řady, kterou mám šampon, nebo ze které jsem vám ukazovala ten šampon, tak jsem měla takové hydratační tonikum a to mi přišlo trošku méně náročnější na nanášení, takže k tomu se pravděpodobně vrátím, ale tohle to teda vůbec není špatný kousek a taky mám pocit, že to tu pokožku hydratuje a sklidňuje. Do délek vlasů tady mám 3 produkty, které ale vždycky používám jenom jeden z nich, ne jako všechny 3. 2 jsou z té Nutri Enrich řady od Veli. Mám tady Frizz Control Cream, což by teda mělo být proti krepatění vlasů. S tím já úplně nemám problém, ale je to zase takové hydratační mlíčko. Pak tady mám antistatic spray, opět ono, je to sice spray a má to balení ve spray, to vám můžu ukázat, ale je to spíš takové, má to takovou jako mléčnou krémovou konzistenci, není to vodička. Oba tyhle ty produkty vlastně ty vlasy zjemní a trošku pomáhají s rozčesáváním. Musím říct, že tím, že používám opravdu výživný kondicionér, tak nepotřebuju vysloveně produkt na rozčesávání, taky tím, že moje vlasy přirozeně jsou spíš rovné, takhle vypadají jakoby vysušené jenom fénem, takže
Tyhle ty dva produkty střídám a oba dva jsou fajn. Ten spray mě tolik nenatchnul jako tady ten antifriz, ten mi přijde jakoby lepší, ale fungují oba dva, takže oba dva používám, oba dva vypoužívám. Oni už, on to asi takhle přes ten obal nevidíte, ale v každém z nich už zbývá jen tak asi takhle pod mě, mám je docela dlouho. Mě tady tyhle ty věci vydrží strašnou dobu vždycky. No a další alternativa, kterou používám, je tady tento CC cream od Alterny. Ten taky používám jenom jako samostatně, anebo ho používám už do vysušených vlasů, když třeba potřebuju ty vlasy trošku uhladit, když jsou nějaké rozlítanější. I třeba druhý, třetí den po mytí, pokud mám pocit, že chci uhladit trošku ty konečky, tak tam dávám tady ten CC cream od Alterny, který mě hodně baví. Ten mi přijde, že funguje taky dobře. Takže tohle to jsou věci, které dávám do vlasů, aby byly ještě jakoby jemnější, uhlazenější, takové jako vyživující produkty. Všechny tyhle tři kousky dávám jenom do délek, tedy zhruba od uší dolů přibližně, jak to vyjde. Relativně nově jsem začala do vlasů dávat tady tento Volume Boost. A to je teda už stylingový produkt. Je to teda taková vodička, která má mechanickou pumpečku, takže to udělá takovou tu lehonkou pěnu. A je to teda produkt, který by měl pomáhat s objemem. Já ho dávám spíš teda jakoby k hlavě, ale ne do pokožky, aby se nedostal na pokožku, jenom to jako vmasíruju do těch vlasů k hlavě, do mokrých vlasů předtím, než jedu foukat. Zatím úplně nedokážu říct, jestli dává nějaký výrazný objem nebo nedává, ale mám pocit, že ty vlasy trošku lépe jakoby drží vyfoukané, takže je to prostě stylingový produkt, tudíž logicky s tím stylingem by měl pomoci, což si myslím, že dělá. Na rozčesávání vlasů potom používám buď ten kartáč, který jsem vám ukazovala, anebo na pravidelné rozčesávání i suchých vlasů jsem si koupila ještě jeden Tangle Teaser. Tohle to je ten jejich finishing, se omlouvám, mám v něm vlasy. Teďka jsem ho používala ráno, takže tomu se nedá zabránit. Každopádně tady toto je nějaký finishing brush, se to jmenuje. Je teda určený primárně na suché vlasy. Měl by údajně ty vlasy nějak uhladit a rozjasnit. Nemyslím si, že je nějak rozjasňuje. Je to prostě normální kartáč. Oproti klasickému Tangle Teaseru, tomu kulatému, má tu výhodu, že má rukojeť, takže se s ním lépe pracuje. Řekla bych, že funguje jako klasický Tangle Teaser. Tento teda má tvrdší štětiny. Oproti tomu Wet Brushi má o hodně tvrdší štětiny a má i trošku pevnější štětiny oproti klasickému Tangle Teaseru. A je tam vysloveně napsané, že není vhodný na rozčesávání jako zacuchaných vlasů, že na to je lepší ten wet brush. Což můžu potvrdit, myslím si, že tady tenhle ten jako klade trošku větší odpor a pokud v těch vlasech máte nějaké uzlíky nebo nějaké takové ty dready, jak se tam vytvoří, takže neprojíždí tak snadno a je asi lepší použít něco s měkšími štětinami. Každopádně se s ním pracuje dobře a já ho teda používám na rozčesání potom těch vysušených vlasů a na pravidelnou každodenní úpravu, když si vlasy nemiju. A ten wet brush používám na ty vlasy, když jsou opravdu jako mokré, tedy buď přímo ve sprše, anebo třeba když je mám nějaké zacuchanější, když z té sprchy vylezu, což se většinou nestává, ale když náhodou, tak použiju spíš ten wet brush. Tak potom vlasy suším a jak jsem říkala, tak se snažím je vysušit pokaždé co nejdřív, aby ta vlasová pokožka nezůstávala příliš dlouho vlhká. Používám úplně klasický fen, tento je od Philips, tady vám mohu ukázat, ale je to úplně obyčejný fen z Datartu nebo od někud, prostě nic speciálního a mám ho už několik let, funguje dobře, takže neplánuju ho zatím měnit za žádný super fancy. Co se týče foukání, tak foukám vlasy normálně přes hlavu, nic speciálního, foukám je téměř do sucha a potom buď si vezmu tady tenhle ten kartáč a ještě jakoby vyfoukám takhle narovno. On Tangle Teaser má i speciální foukací kartáč, ale zase, že bych potřebovala 15 různých kartáčů, zase takový fajnšmekr nejsem. A nebo co dělám, tak je, že používám tady tento stylingový kartáč, ten je od značky Hot Tools. Je prosím vás plný vlasů, takže budeme dělat, že to jako nevidíte. On se docela blbě čistí, musím na to mít trpělivost, naposledy jsem ji úplně neměla, takže si pak nad něj budu muset sednout. Tohle je klasicky takový ten foukací kartáč, kdy tady jde horký vzduch a vy si na to můžete natočit ty vlasy nebo je takhle jakoby projíždět.
Neřekla bych, že se s ním dá udělat úplně klasická foukaná, na to je podle mě hodně velký, takže takový ten objem a vlnky jako do vlasů nedodáte. Je to spíš, pokud ty vlasy chcete vyrovnat jinak než žehličkou. A měl by být k těm vlasům šetrnější než žehlička, protože nedosahuje takových teplot. A samozřejmě tím, že ty vlasy zároveň foukáte, tak už nemusíte, nebo on by se neměl používat na úplně mokré vlasy, jakože když z nich ještě crčí voda. Já většinou ty vlasy profouknu klasický fénem a pak teprve používám tohle a tím pádem tím, že ty vlasy jako sušíte a rovnáte najednou, tak by to údajně mělo být šetrnější. Já teda musím říct, že jsem nespozorovala, že by ty vlasy nějakým způsobem trpěly, nebo že by se nějak změnily, když tady tento kartáč používám pravidelně, že bych třeba měla pocit, že jsou vysušenější, lámavější, nebo prostě nějaké podezření, že ten kartáč dělá něco špatně. A nicméně asi záleží i na typu vlasu a samozřejmě na tom, jak často ho používáte, jak dlouho s ním ty vlasy upravujete a tak. To platí podle mě obecně pro všechny jako takzvané hot tools, nemyslím teďka značku hot tools, ale prostě všechny věci, jako jsou kulmy, žehličky, pokud je používáte jednou za čas, tak pravděpodobně těm vlasům neublíží, zejména pokud je teda používáte správně, pokud je rozpálíte na 220 a použijete je na mokré vlasy, tak se ty vlasy asi přepálíte. To mě vždycky fascinuje v recenzích, vždycky kulma přepaluje vlasy na 220 stupňů. Prosím vás, kdo žehlí vlasy na 220 stupňů, to nedělejte. Doporučená teplota je 170-180, pokud máte extrémně tuhé a nepoddajné vlasy, tak možná těch 200, ale tam už bych se toho docela bála a jako na 220 si ty vlasy prostě přepálíte, to je jako jasný. Ale to není chyba té žehličky, ta chyba je jinde, věřte mi. No a takže tím jsem jako chtěla říct, že nemám pocit, že bych ty vlasy tím nějak ničila, ale je fakt, že jako já se o ty vlasy starám a používám ten kartáč s mírou a opatrně, takže i když ho třeba používám jako při každém sušení, což teďka teda jsem na to líná, ale byly doby, kdy jsem ho používala při každém sušení a neměla jsem jako pocit, že by se těm vlasům něco dělo, ale je to prostě o tom, jak se k těm vlasům celkově chováte. No a poslední produkt, který tady mám, tak je lak na vlasy, ten používám opravdu velmi výjimečně, takže prosím vás, kdo viděl video před rokem nebo už před dvěma, kde jsem ukazovala tenhle ten lak na vlasy, tak je to pořád to samé balení, které jsem měla v tom videu. A je to teda velké balení 500 ml, je taky od značky Vela, jak jsem říkala, já mám tuhle značku ráda, ale já ho prostě používám tak vzácně, že mi dlouho vydrží, takže předpokládám, vzhledem k tomu, že mám pocit, že tam minimálně ještě půlka toho balení bude, tak si myslím, že jestli za rok, za dva budu dělat update tohoto videa, tak možná v něm ten lak bude znova. Já fakt ty laky používám naprosto minimálně při běžném stylingu vůbec. Jedině, když dělám nějaký drdol a chci trošku jako pojistit ty vlasy, že budou držet ve sponkách, tak ho použiju, ale jak říkám, podle mě už ho mám tak dobře dva roky. Tak, dívám se tady okolo a to bude asi všechno, co bych tady zmínila. Co se týče gumiček, tak používám takové ty spirálky. Přemýšlím, jestli nějakou mám teďka. Samozřejmě jak na potvoru jsem se sem žádnou nevzala, každopádně všichni víme asi, co myslím, je to takový ten telefonní drát, fungují mi dobře a teďka hodně často nosím tady tu, což je taky telefonní drát, ale je ještě obalený vlastně látkou, takže hodně často nosím tuhle a tu, s tou si právě dělám ty drdoly, že jo, to jsem měla na začátku videa, takže velmi jednoduše zabalím do gumičky a drdol je hotov. A já na tu úpravu vlasů jakoby nejsem, zaprvé na to nejsem moc šikovná, sama na sobě neudělám prakticky vůbec nic s těmi vlasy. A umím učesat jiné, ale sebe teda ne. A za druhé, není to něco, co by mě nějak jako bavilo. Nebaví mě stát hodinu před zrcadlem a natáčet si vlasy na kulmu a podobně, takže prostě úpravy vlasů zase tolik nedám, snažím se, aby byly čisté, aby byly učesané a buď je nosím takhle v drdolu, anebo teda někdy je nosím i rozpuštěné, takže tolik, co se týče mojí aktuální vlasové rutiny, produktů, které používám, jak je používám a tak.
Není tady asi nic super speciálního. Jediné, co je opravdu jako novinka v mojí péči, je vlastně ten peeling na vlasy, ten peeling na vlasovou pokožku. To je něco, co teďka jako testuju úplně nově a dřív jsem nikdy žádný takový produkt nepoužívala, nebo rozhodně jsem ho nepoužívala pravidelně. Měla jsem pár vzorků takových těch peelingů jako do sprchy, které vlastně byly jako klasické mechanické peelingy, ale mě se velmi špatně vymývaly z vlasů, takže to mě hodně odrazovalo od toho ty peelingy používat. Ale tady ten, jak je vlastně jako chemický, je to vlastně vodička, tak se velmi dobře zapracuje přímo do té vlasové pokožky. Nemusíte se tam přes ty vlasy snažit dostat, což když máte hodně vlasů jako já, tak je prostě problém něco vmasírovat až do té vlasové pokožky. A tady tohleto mi teda vyhovuje mnohem víc. Takže tam vám pak třeba časem dám vědět, jestli mám pocit, že dlouhodobě ten peeling pro tu vlasovou pokožku něco udělal. Co jako vidím je, že dlouhodobě pro tu vlasovou pokožku dělá něco to, že tam dávám ty hydratační produkty, ať už to hydratační tonikum od Eucerinu, já jsem ho měla z té řady s ureou a bylo podle mě velmi dobré, tak i tady toto od značky B5 je za mě jako účinný produkt, který pro tu vlasovou pokožku skutečně něco dělá. Je to stejné, jako když používáte peeling a čištění a hydrataci na pokožce, třeba obličeje. Prostě když pravidelně tu pokožku hydratujete, tak si myslím, že tam člověk ty účinky opravdu vidí. Tak jo, pro dnešní video to bude úplně všechno. Klidně mi napište, jaké produkty používáte na vlasy vy, co vás třeba z toho, co jsem ukazovala, zaujalo, co jste i vy třeba vyzkoušeli a co byste mi naopak doporučili vyzkoušet, jestli máte třeba nějakou oblíbenou značku nebo nějakou oblíbenou řadu produktů, co rádi používáte na vlasy. Tak jo, pro dnešek už vám děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když ho podpoříte lajkem a když se případně přidáte k odběru mého kanálu, pokud ještě neodebíráte. No a u dalšího videa už se na vás budu opět těšit. Na viděnou. Ahoj!